Je to příběh jako z pohádky o Popelce, jenom se špatným koncem. Je to příběh s velkým P. Je to příběh, kterým jsme všichni žili. Je to příběh křehké dívky z Moravy, která si magneticky podmaňovala fanoušky, manažery i muže svého života. Je to ale i příběh ženy, která stejnou silou přitahovala nejrůznější dramata a traumata. Je to příběh Ivety Bartošové. Dnes je to přesně 10 let od její tragické smrti. Přeju vám dobrý den a vítám vás u speciálního vysílání. Může se zdát nekonečná. V těch 17 jsem zbalila spacák a volila jsem do Prahy. Já jsem chtěla být vždycky zpěvačkou. Iveta Bartošová. Je to tady. Nikdy jsem si této ceny nevážila tak, jako za poslední 2 roky. Já jsem ženská ze železa. Cítíš se bezpečný? Ne. Iveta Bartošová, zpěvačka Iveta Bartošová. Zemřela Iveta Bartošová. A my teď připojíme vzpomínky a budou to hodně osobní vzpomínky. Tady ve studiu je se mnou totiž muzikant Michal Penk. Michale, dobrý den a moc si vážíme toho, že jste tu s námi. Dobrý den, děkuji za pozvání. Vy jste s Ivetou chodili, když jste byli velmi mladí. Ten vztah trval několik měsíců, ale byl velmi intenzivní. Tak jak na to období vzpomínáte? No, pamatuju si to docela dost do detailu. Pamatuju si samozřejmě ten den toho seznámení v Respíriu, když tam byla na natáčení pořadu Dejte děti brzo spát. Jak měla tu blůzku takovou a měla ještě ty kratší vlasy. Tam to mezi náma zahořelo, nicméně potom vlastně, jak jsme si později řekli, ani ona, ani já jsme neměli tu odvahu to nějak víc jako naznačit. Tak to trvalo několik měsíců a pak jsme teda spolu začali chodit a bylo to období, kdy po nějaký době našeho chození, asi po čtvrt roce, se dozvěděla, že teda Zlatý Slavík točila vlastně v té době Víš lásko a tyhle ty písničky. Takže obrovský to byl, to už byla hodně populární a potom samozřejmě, jak se stala slavicí, tak to bylo velikánský všude, kam přijela nebo přijeli jsme, protože já jsem vystupoval jako její host v programu Variace za doprovodu vlastně okleštěný části orchestra Ladislava Štajdla, tak většinou všude dělali zabíjačky, protože ji měli opravdu moc rádi. Byla to doba, kdy udělala, vystoupila v těch nádherných šatech, možná přijde i kouzelník, ta scénka s tím Lůďou, že? Takže byla překrásná, samozřejmě já jsem byl mladý, žárlivý. Každý. Já jsem se právě chtěla zeptat, když se do toho dovolím skočit, byl to velký tlak, ta její sláva na váš vztah, jak se to dalo zvládat? Strašný. My jsme to nejdřív tajili, protože bylo jasný, že to nesmí prasknout. Prostě, že by to byla vlastně taková čára přes rozpočet určitá, protože ona měla skvělýho manažera Tomáše Gottlieba, který vlastně by za ní dejchal a který opravdu nechával na té práci půl zdraví. A taky, jakmile se to dozvěděl, tak prostě říkal, ty jsi se zbláznil. A teď já si to pamatuju, jak vlastně on, jak na ten jeho výraz, že si vlastně uvědomil, že s tím nemůže nic dělat, že prostě tam je ta láska. A říkal, no Láďa, ten se posvěr. A což nebylo tak, tam to asi nebylo kvůli tomu, že by snad ten Láďa už jako po ní nějak, o ní měl zájem, ale spíš umělecky, protože já jak jsem měl na ní vliv tím pádem, a nejenom já, ale i skupina Lucie, se kterou ona se kamarádila hodně,
tak se báli, že jí svedeme někam do nějakého undergroundu nebo něčeho takového. No. Takže ten tlak byl obrovský. No. Já prozatím děkuju. Možná ještě taková kratinká otázka. Já jsem se v neautorizované biografii dočetla, že jste málem šli k oltáři. Je tohle pravda, anebo není, než se posuneme dál? Je to pravda. No. Je. A proč se to nestalo? No, tak asi přesně pro tohle, no, že prostě ten tlak byl obrovský. My jsme spolu i bydleli. Bydleli jsme u nás, u mojí mámy dohromady. A to všechno byly takové jako zprávy, které nebyly vůbec vítané. No, prostě... Krátka, dobře se to tedy nepodařilo. Nepodařilo se to, no. Děkuju. Já se teď na chvíli vrátím k Ivetinu osobnímu životu. V následující reportáži se totiž ukážeme, jak dnes žijí a také vzpomínají někteří její bývalí partneři. Takhle jsme Josefa Richtáře vídali před 10 lety. Dnes žije vdovec poklidný život. Našel si přítelkyni a dál podniká ve své bezpečnostní agentuře. Stále bydlí v Říčanech u Prahy a každý měsíc 29. na Ivetu chodí vzpomenout na tamní hřbitov. Kdybych měl tu možnost, tak bych asi chtěl to vrátit všechno zpátky, aby se tohle stalo. Měl jsem jí víc před tím mediálním tlakem chránit a to jsem neudělal. Měl jsem bohužel výbušnou povahu a to spíš škodilo té věci. Richtáře také mrzí, že krátce po tragédii přišel o kontakt se zpěvaččiným synem. To je mi docela líto, protože s Arťou jsme se nikdy v životě nic neudělali, neublížili. Pak jsme se ještě potom neštěstí setkali, ale potom on se odmlčil, změnil číslo a od té doby jsem ho neviděl. Ani fotka na zdi, ani pomníček pro Ivetu. Ctitel Bartošové Zdeněk Macura přesto vzpomíná ve své dílně na teploměry v Líbeznici. I jemu osud připravil krušné chvíle. Po prodělené mrtvici novou ženu nepotkal a nachází útěchu ve víře v Boha. Já vlastně díky té aféře jsem nemohl najít práci. Musel jsem si najít jakoby svou práci, vyrábím elektroniku. Naopak snový život žije hrabě Domény Komartuši. Krásná manželka Nicole přinesla do jeho života radost a později přišel i vytoužený syn Alexandr Vincent. Hrabě, který se usilovně věnuje rodině, nám poslal vzkaz na videu z Itálie. Na Ivetu vzpomínám jen v tom nejlepší. Byla to krásná, skromná a cítlivá žena. S manželkou obchodujeme na finančních trzích a pohybujeme se mezi Českem, Emiráty a Itálií. Michale, další láskou Ivety po vašem rozchodu se stal hudební boss Ladislav Štajdl. Jak jste spolu vycházeli? Přece jenom pojil vás také pracovní vztah? Tam byl ještě někdo mezi tím, teda Michal Běloušek tam byl, který dělal manažera taky a byl to vlastně i manažer Lucie a můj chvilku. My jsme, jak já jsem vycházel, tak já jsem mu nikdy nezačal tykat a vlastně my jsme spolu za tu spolupráci prohodili, já nevím jestli 20 vět, tak je to hodně asi. No, já jsem s ním vycházel jako dobře umělecky, protože on mě nechal vlastně zadarmo natáčet ve svém studiu, takže mě podporoval vlastně hudebně, nicméně po nějaký době jsem dal výpověď, tam odsud a odešel jsem. No. O tom vztahu Ivety a Ladislava Štajdla se v tom veřejném prostoru objevuje strašně moc různě protichůdných informací. Jednak tedy to, že to byl vlastně jediný muž, který byl schopný udržet na uzdě, aby se hudebně rozvíjela. A také ale to, že byl třeba despotický, snažil se ji kontrolovat. Jak jste ten vztah vnímal vy? No, já jsem to vnímal tak, že si vzpomínám, že když jsme tam, když mu Iveta přinesla demo Tichý písně, tak on říkal, no je to hezký, ale hit z toho teda jako nebude. A pořád jí vlastně kladl na srdce, aby mě moc neposlouchala, ona říkal, a vždycky říkal, on je pankáč, on si to po svým jako přežije, ale ty ne, ty musíš být prostě taková maková. Ale vlastně, když na to z dnešního pohledu vzpomínám, tak on jí chtěl asi chránit od těch věcí, aby nesklouzla. Já si taky myslím, že ty polohy, jako bylo léto a i málo mě znáš a víš, lásko, a pomalý skladby jako židle nebo písně básnice, tak to bylo to nej prostě, kde se mi líbila nejvíce.
To asi většině fanoušků. Když ještě poskočíme v čase a podíváme se na vztah s Josefem Richtářem, tak vy jste se ji tehdy pokusil kontaktovat. Ano. Proč? A vyšlo to nebo nikoliv? Nevyšlo. Já spolu s Davidem Molnárem a Vítěm Linkem, což jsou takový bohémové, tak jsme vymysleli, my jsme tehdy chodili do kavárny Oko a tam chodili mladí tvůrci a my jsme měli takový nápad strategický, že jí tam vememe, že tam prostě vyhlídneme nějakého krásného mladého hocha a že prostě to tam zahoří a ona uteče tam odsud a začne nový život. To byl náš plán. No, ale prostě nevyšlo to. Děkuju. A jak už jsem říkala v úvodu, Iveta Bartošová kromě zástupů fanoušků magneticky přitahovala také média. Reportéři navazovali vztah nejenom s ní, ale také s jejími partnery. A někteří z nich bohužel mediální zájem, aspoň podle zkušeného novináře, obraceli v její neprospěch. Partnery střídala podle toho, kdo jí vlastně, jakým způsobem s ní jako zacházel. A myslím, že u toho Josefa Richtáře to bylo nejtragičtější, že on absolutně nepochopil, jak ona se nachází situaci. Že vlastně, že s naprosto nemocným člověkem, který potřebuje pomoc a kolem toho se dělal cirkus nějakých si jako estrát, odrážení dalších jakoby milenců a vlastně on ten celý ten život se proměnil v souboj jeho pana Richtáře s panem Macurou, což byla úplně jako šílená, groteskní situace, ale vedle toho v podstatě si neuvědomujete, že máte vedle sebe úplně nemocný člověk, který vám třeba jako pomalu umírá, jo, protože vlastně není schopen fungovat bez té své největší závislosti. Já si vyvolu jeden zásadní moment, a to je to, že do hlavního zpravodajského vysílání jedné nemenované televize se dostal rozhovor pana Richtáře s panem Macurou. To byl pro mě úplně jako moment, který jsem v životě v kariéře nezažil, aby se do zpravodajství, seriózního zpravodajství dostal tento případ tak, že povede moderátor hlavních televizních zpráv. Nebude mluvit o tom, co se děje ve sněmovně, nebo co řekl premiér, a bude se zabývat tím, co řekne pan Josef Richtář nebo Zdeněk Macura. Michale, také vy jste musel čelit rozsáhlému mediálnímu zájmu, nebyly to vždycky úplně lichotivé věci. Byla podle vás Iveta obětí něčeho nebo někoho? To takhle bych to asi neviděl, to asi ne, to ne, to si nemyslím. Nemáte ten pocit ani třeba v těch partnerských vztazích? No já nevím, jak to bylo s tím v tom vztahu naposledy, ale já jsem si myslel, že jo, že ten pan Richtář, že jako na ní není hodnej, ale musím říct, že my jsme měli společnou faninku z jejího fanklubu, která byla u ní na návštěvě asi 14 dní a ta tvrdila, že tam bylo všechno v pořádku teda, takže já nevím. Jak to popisovala? No, že jednak, že ani nepila a že prostě on se choval hezky, že se k ní choval slušně. Já fakt nevím. Prostě. Děkuju, možná se podíváme na další reportáž. Ještě 2 roky před smrtí Ivety, na sklonku roku 2012, to totiž vypadalo, že nic není ztracené. Pořad televize Pětka měl Ivetě zajistit opulentní comeback. Jak moc, anebo jak moc málo chybělo, aby se ten velký návrat podařil? Na to jsme se ptali jeho moderátora, Jana Antonína Duchoslava. V roce 2012 přišla velkoryse podaná ruka od dnes již neexistující televize Pětka. Tenkrát televize sestavila nějaký mnoha četný štáb lidí, různých odborníků, včetně dietologů a trenérů a učitelů a korepetitorů a snažili se tu Ivetu, jestli ona dokáže, se dá dokupy vlastně během půl roku startu té televize a jestli dokáže odspívat vánoční koncert v Lucerně. Tak to bylo celý nastavený, taky republika byla oblepená billboardama, jestli jako Iveta dokáže ten vánoční koncert. Součástí plánovaného zpěvaččina comebacku, do kterého tehdejší produkce investovala nemalé peníze, byl i televizní pořad, který Antonín Duchoslav moderoval a Iveta si povídala se svými hosty a odpovídala na dotazy diváků. Ona byla taková zakřiknutá, bylo vidět, že psychicky to není úplně pevný člověk, ale vlastně už vnímala tu realitu a už věděla, co dělá.
a asi věděla i, kam chce dojít, to znamená do té Lucerny. Že? Teď se nemusí dívat na to, na co nechtějí. Nemusí. Ano, takže, máte pravdu. No, takže já se na vás dívám ráda, mám vás ráda a budu vám držet strašně palce. Krásný vám. Děkujeme. Koncert. Děkujeme. Naschledanou. Naschle. Iveta se postupně dostávala do formy, nabývala sebevědomí. Ale do konce své cesty, to znamená do vytoužené Lucerny, nakonec nedošla. Nepovedlo se to proto, že začala znova pít, že jo? Došlo k situaci, já ji znám jenom z vyprávění, kdy takhle pan Richtář přistrčil skleničku se slovy na píse, Ivetko, to ti udělá dobře. A ona samozřejmě, přiznejme si to, že byla alkoholik a jí stačila ta jedna sklenička, aby do toho spadla znova zpátky, že? No, ona byla hodná holka, byla radostná, ta síla té osobnosti se tam hodně zvedla, ale rozhodně ne, bohužel ne k tomu, aby si najednou sama bouchla pěstí do stolu. Což si samozřejmě ten její partner jasně uvědomoval. A myslím si, že jeho motivace jako byla jasná, že prostě nad ní ztrácí kontrolu. Pomalu, ale jistě. A že by to tak dopadlo. Že by s ním ty dveře vyrazila. Že? Ona byla asi ta nešťastná, slabá povaha, která tíhne těmhle dominantním typům a často i dost šíleným typům, protože oni se o ní uměli vlastně v jejich očích postarat jako o princeznu. Ona to najednou měla jednoduchý. Když jí někdo nalil, tak ona se napila. Když jí někdo dal prášky, tak si je vzala. Když jí někdo udělal jídlo, tak ho snědla. Ona asi nebyla schopná se sama o sebe starat. A to vedlo potom k těm závislostem. Nejspíš. Já za sebe říkám, že jsem jí alkohol nikdy nekoupil a bohužel došlo tam k tomu, že pokud jsem si za mými zády nebo potají se koupila Ivetka, a to se stalo, tak jsem v podstatě v tu chvilku mezi náma byla taková určitá rozepře, to jsou ty mráčky našeho vztahu, kdy prostě ona se zlobila, protože neměla tu možnost a to jako si ho vypít a neměla tu hladinu toho alkoholu, který i to tělo potřebovalo. No? Jsme se domluvili na tom, že aby jsme ten náš vztah zachovali a abych jí především pomohl, že budeme tu hladinu toho alkoholu snižovat. To znamená, že já jsem vlastně začal odbůrávat ten tvrdý alkohol a bylo to víno s tou vodou a vlastně takhle se to povedlo. Michale, k tomu poslednímu comebacku, k té snaze o ten poslední comeback, o kterém mluvil Jan Antonín Duchoslav, měla na něj Iveta umělecky a možná i osobnostně v tu chvíli? Umělecky a osobnostně jako na comeback jako takový určitě měla, protože ona měla to, co měl třeba Karel Gott a mají mnozí lidi, že prostě měla tu zpětnou vazbu s těma příznivcema a prostě určitě by vyšla a zářila by to 100%. Je pravda, že ten magnetismus pro ty fanoušky byl obrovský v průběhu její kariéry. To vidíme i na těch různých archivních záběrech. Vy jste zmínil Karla Gotta, já u něj možná ještě chviličku zůstanu. Deník Blesk dnes přišel s informací, že Iveta vlastně poslední telefonát před smrtí byl asi 50 vteřin, kdy volala právě Karlu Gottovi. My víme z těch historických záznamů, že ona ho strašně obdivovala, on byl ten důvod, proč chtěla jít zpívat do Prahy, vystupovala s ním, pojil je poměrně úzký vztah. Myslíte, že se chtěla rozloučit, nebo proč byl ten důvod, že mu mohla volat? Buď a nebo prostě, když by měla to štěstí a on by to vzal, tak by se to nestalo. Jo? Opravdu jo, on jí měl strašně rád a tenkrát, když vlastně jí nechtěli povolit manažera, tak on šel za ministrem kultury a prostě opravdu za ní bojoval jak lev. A on jí měl opravdu moc rád, no, to je jasný. Pojďme se ještě vrátit zpátky do dob, kdy jste vy dva spolu chodili. Mm-hmm. Tušil jste tehdy v té době, že ta křehká dívka z Moravy, s jakými démony se v budoucnu bude prát? Byly tam už nějaké indicie, náznaky, nebo to všechno bylo takové bezstarostné, veselé tehdy? Ne, bezstarostná, veselá nebyla. Ona byla pořád taková lehce posmutnělá. A já si vzpomínám na to, jak vlastně vzpomínala na to,
že na toho Sepešeho, jak on tenkrát jel a že oni se vlastně ten den viděli. Oni už spolu nechodili nic, prostě bylo to několikátá prostě příležitost se vidět, kdy se on pokoušel nějak s ní navázat zase ten vztah a nešlo to. A ona si to strašně vyčítala, ale přitom vlastně věděla, že on tohle to dělal, že tam jezdil, zhasnul ty světla a tak dále. Ale, a to si myslím, že v ní zůstalo až do toho konce a že to trošku s tím souviselo s tím koncem, proč se rozhodla. Na to jsem se právě chtěla zeptat. No. On to tady v našem vysílání zmiňoval, myslím, Petr Salava. Jestli si tedy myslíte, že ta smrt na těch kolejích mohla být symbolická svým způsobem, nějaký odkaz na Petra Sepešiho? Ano, ano, ano. A to jednak tohle a potom těm médiím a tomu národu, aby ukázala, jakou má vlastně sílu, jaká je silná osobnost. Že není jako kus hadru, jak ji popisovali, ale že jde a fakt si tam lehne a... Bylo to podle vás tedy svým způsobem jisté vítězství pro ní? No, bylo to, jako pro ní to možná bylo ukončení trápení a takový velmi silný gesto, aby si to všichni uvědomili, jak se pletli a jaký křivdili třeba ty, který křivdili. No. Po vašem rozchodu sledoval jste ji dál v její kariéře, nebo jste se na čas vzdálili, že jste o ní třeba neměl přehled vůbec? Sledovala jsem jí, my jsme se naposledy jsme se osobně viděli, když jsme dělali takový duet, to bylo už v tomhle miléniu a tehdy se dozvěděla, že moje máma jako už není na světě a rozplakala se, prostě byla úžasná, no. Sledoval jsem jí, no. Děkuju.